Ne, držte mu. No. No to mohli jsme to takový komentář, takže jsem slyšel tohohle idiota, jak se směje. No, můžeš to hodit, možná mi ublížíš, ale potom ti to vrátím, vole. No a ještě k tomu vedle, asi v prdeli, vole. Ale čurák, co si budeme povídat? Jsi ohrožený druh, vole, k tomu je vás ještě málo. A k tomu, vole, hip-hop camp je poslední akce, kterou máte, a k tomu tam budete zemí zahraniční, vole. Kolik vás tam bylo z těch 10, 15, vole, teda? No, já jsem tam nikoho jiného neviděl, vole, vy prostě končíte. Jestli chceš, mám právníka, napíšeš ti závěť, napíšeš co chceš, vole, odkážu k čiltovku, vole, svý mámě to si povesí na zeď, vole, a posere se z ní, vole, odkážu hodinářský dres, vole, který odkážu hodinářovi, který ho mám rád, protože mi dobře se viděl hodinky, vole. To tak všechno, co máš jiný, vole, no. I potom prdel, vole, tu si nikdo nevezme, protože nikdo nechce. Bohužel. Co se dá dělat? Hodinář končí, vole. Říkal si o zápis a skončil, vole, výpisem. Bohužel. Moc se neočal. Co se dá dělat? Tak já nemůžu za to, že je to čurák, vole, že se všechny vyhubil. Kamarády. Co dá, no? Ale sundej v čepici, vole, Mirtinu končíš prostě. Jako v tomhle stylu nemá... Co jestli to hřeje, tak dobrý, ale je jak smůla prostě, vole. Škoda. Bude. Teď by to snad. Tvoje, stač si to do prdele.